Hej, zdravím vás, dámy a pánové, tady je Farky, vítejte u dalšího dílu The Walking Dead, jdeme pokračovat, já už jsem se vrátil z výletu, a něco málo jsme přestěhovali, takže vy už to víte, že se budeme stěhovat, ale já jsem zatím zpátky, zatím ještě tady bydlíme a zatím můžeme hrát, takže jdeme na to, kde jsme skončili. Minule už se připravujeme náš velký útěk a potkali jsme toho Černocha Elvina, který má být otec toho dítěte, nebo možná kine, takže jdeme na to. Podle mě se usaďte, vemte si pitíčko a jdeme na to. Je po něm. Alvin, are you okay? Pokud je ta krev jeho, tak už asi okay není. A nevím, proč na něj svítí takhle na schvál. Jdem pustit rebráky, sráči. Nevím, nemám ho rád. Vím, že některý lidi jsou blbí, někoho zastřelej, ale tohle je agresivní prostě na schvál. Okay, now the mic. What? What's wrong? No, no, no. No, where are they? Někdo zebral CDčko. Come on, come on. Tak pust tam hudbu. Please work. This 4th of July, make sure your backyard barbecue is complete with House. Funguje to. To meet your grilling needs. A někdo přišel. Hele, on žije. Alvin, are you okay? Co tam hledá? Zbraň? Carver talks all that tough guy shit, then keeps the tiniest gun in the universe. Something funny about that. Čum ho odpráskne? No, doufejme. Come on. Já myslím, že on asi nestihne utíct. I ain't going anywhere. But you are. Gone. I mean to get some payback. No, we're leaving. We're all leaving. I ain't fit to move, kid. I've run out of road. Už je. No tak podle té krve s ním se na něm vyblbnul. Pohrál si s ním a ten už je na kraji svých sil. Thank you. You take care of my girls. I get the feeling it's gonna be a girl. Just a hunch. Go on. Dobře, škoda. Měl jich postřílet co nejvíc. Já bejt tou holčičkou, tak bych se běh dolů a vzal si zbraň jen tak pro sichr. Pokud by to šlo. Čum, zombíci jak začnou běhat. Začnou. A už běhají. Vždyť jsou pomalí, už měli běžet. Au, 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 tíkej dáma. Co se tam děje? Vůbec nevím, kam zdrhám. You wanna disrespect me, fine. You wanna throw away the life I'm trying to build for us all, then fucking fine. Kdyby měla tu bouchačku, jak jsem říkal, tak ho odpráskne. Be my guest. But I will put a bullet in you and that baby before I let you leave again with my child. It's not yours. Tak na něj! Vždyť jste tam asi čtyři. No. Get back. A už bych ho odprásk, popravdě. Žádný dohadování, prostě bum. Come on, Luke. This ain't none of your business. Clem, where... Why isn't Alvin with you? Where is he? Je po něm. Alvin. Je mrtvej. Oh God, I am so sorry. Jsou mrtví, Dave. Všichni jsou mrtví, Dave. Rebecca, sweetie, my God. How did we get here, you and me? This is just a bit of a custody battle we got on our hands here. Just shoot him. What? No, I just... Dělej, zastřel ho. Jako promiň, ale...
tenhle člověk si nezaslouží žít. Nechci být zlej, ale on se dostane, uteče a zase všechny povraždí. Jako já nechci být zlej, ale v tomhle světě není místo. Není žádná policie, vězení, nic takového neexistuje, takže napravit ho prostě nejde. Go on and wait outside. We have to go. Kenny, please. Vážně. Vážně toho člověka, který tam každýho zabije, kdo se mu nelíbí, nechá ho umlátit, pořezat, schodit ho z vejšky a teď ho nechcete nechat jít. Shut your mouth, Bill. You're all just gonna let him do this? Yes. There ain't one part of that son of a bitch I don't hate, but that does not make this right. Jo, je to správný. It's gonna get messy. Je to správný. Je správný zprovodit ze světa lidi. Aha. No, to jo, hlavně ten člověk bez ruky. Ten si nemohl stěžovat. No, jako lidi v Severní Koreji taky si nemůžou stěžovat. No. Asi tak. No shepherd to guide you. Clementine knows exactly what I'm talking about. Come on. Come on, Clem. Fucking big man, huh? Let's go. Nepotřebuje to vidět. Clementine, don't be like that. Don't run away. You know you wanna see the show. Popravdě to bych chtěl, aby všichni tam byli, aby viděli, jak dlouho vydrží. Ideální by bylo někde popravit jako kus nějakého starého psa nebo starý nějaký zvíře. Jak se to říká, nevím, jak se to říká. Prašivýho psa nebo něco takového. Prostě si hraje, si myslí, že to bude, že bude mít hrdinskou smrt a tak dále. Ideální by ho zastřelit a nechat ho tam, jak tam vykrvácí. Nebo to udělat rychle. Já doufám, že jelikož to nevidíme, tak se určitě stane, že on zdrhne, že jo. Já nevím, já bych mu dal, já bych byl milosrdný, takže bych ho střelil a byl by klid. Co zachránit? Přišel o dítě, přišel o manželku, přišel o oko. Chtěl vás tam nechal zmlátit. No. A vy jako najednou, on je zlej, on zabil člověka, který... Nebudem se stekat, víte, však tomu rozumíte. Co děláte, měli jste jít dovnitř pro zásoby a pro zbraně? Ne. Já jsem se netrefil, aha, trefil. Jo, trefil jsem se. Aha, vnitřnosti, už vidím, o co jde. Taková pěkná bundička. Tyhle, Clement Díka je stejně větší master. Už jsme se o tom bavili. Nebuď hloupá. Fuj, za krk, no jo no. Chce to potřít všechno, co by mohlo být. Tyhle, jak je pomazaná na obličeji, prča. Ale jako dobrý nápad. Zároveň by mě ale zajímalo, co jsou ty zombíci zač. Ale Kenny by se mohl vrátit a majznout ho. Ale ty chcípneš, kámo. Já nejsem zlej člověk. Troy, we talked about this. What the fuck you talking about? I told you I wanted to get out. You said you'd help, then I'd help. I thought you meant get out of the pen, not whatever the fuck this shit is. Vnitřnosti. But now we can leave. Troy. A už procházej. A. What? Well,
Where would we go? Ty, jdeš do hrobu. Man, you smell really bad. You gotta get a bath before we... Střelila mohu. Don't make any noise, got it? They might hear something they don't like. And for fuck's sake, walk. Act like you belong, and you will belong. Dobře mu dala. Hej, má batůžek, co není potřísněnej krví. Aj, aj, aj. Počkej, hoši, já jsem zas blbej, tyjo, vidíte to, já jsem úplně retardovaný. No, to už je lepší, hnedka cítím, jak mi to jde líp, to hraní. Tímhle už jsme si prošli. To jak nás neodprásknou. Jdem. Jdem. Jak pohlídej Sáru? Ty se starej o svý dítě. A už ho sežerou. Ať zdrhá, to bude jednodušší. Au, a zdráme. Já nevím, když už si nás všimli, tak by bylo až lepší zdrhat, než se bít. Jo, ale měli to hustě udělaný, že jo, sekla, zasekla se jí to. A ona, to úplně to s ní hodilo. Že to mělo tího tu tělo. Useknout ruku. Šup, ruka pryč, je to jediná možnost. Šup, řežem ruku. Nemáme zvuk. Šup, v lokti, dělej. Šup, loket pryč, jediná možnost. Jo, teoreticky by nemusela mít tu. Fuj, ta kost. Jako promiň, ale nějak to nejde. Už teď byla mrtvá. Šlo jen o to, jestli budeš žít dalších 20 let s Pahejlem. A to bylo všechno? No, tak jako zase to bylo akční. Takže pravda. Ale jako... Víme, co se děje s lidma, co je to kousne. Sarah's glasses. Ale teď měla uprchnout. Věříme tomu. Kvůli komu? If I had said I had the radio, Carver might not have been as vicious too. Don't ever think that, darling. No telling what that asswipe would have done to you. So how's it look? Am I still gonna be pretty when this heals? Ah, nebude mít oko. Zombíci. You need to get past that walker without drawing all the others. What are you gonna do? Not now. Ale ta se mi líbí, to je taková akční dáma. Hej, ta těhotná zas. Měli si vzít sekáčky, mačety. Já si taky myslím, že všichni umřou, že jediní my budeme největší frajeři. No to je všechno, ok, já si tady mezi tím piluju nechty, protože to mám nějak drápy a nerad si to koušu a stříhat si to neumím, tak si to prostě piluju. Sorry, hoši, já jsem okej frajer. Help Sarah with her chores, jo, jasný, 54, to je prča vždycky, že tolik lidí, že to je tak půl na půl, že ostatní dalších 40, 45,5% lidí se na to vykašlali, nevím. Bonnie, told Bonnie about Luke. No všichni ho skryli a popravdě taky bych to udělal, tam nebylo, tam jsi mohl jenom ztratit. Selflessness, admitted to stealing the walkie-talkie. Try to hide the theft, cože, já jsem to aha, no pokusil jsem se říct, že jsem to nebyl, já jasný. Watched Kenny kill Craver. 51%, takže druhá půlka lidí koukali, jak ho tam umlátil. Jako promiň, ale já bych z toho, už jsme toho zašili dost, jako umlátit nějakýho kreténa pajcerem nebo čím to bylo, no tak jako to nevím, jako to je úplně nic, jako když si vzpomenu, jak jsme koukali umírat toho Leeho, tak jako snad nic horšího než tohle a vidět její rodiče,
nic horšího už asi v životě neuvidí, popravdě si myslím, takže tohle, ať si s ním Kenny pohraje. Vengeance, watch Kenny kill Kraver a Risk chopped off Sarah's armed. 56%, skoro 57 lidí useklo ruku, to dává smysl. Po tom, co jsme prožili, tak by to snad mělo pomoct, pokud se jí do toho samozřejmě nedostane infekce a tak dále, no. Však to znáte. Což to je všechno? Jsou tam ještě nějaký epizody, teda kapitoly? Měly by být. Tomas S2886, YouTube Tomas S2886CZ, jděte tam a Datastore, Modpack, mrkněte na ně, pokud můžete. Jsem moc rád za tohle, že udělali tuhle češtinu. Vůbec, že to takhle přeložili, takže díky moc, bez toho bychom si to takhle neužívali minimálně tolik, já anglicky umím, takže bych tomu rozuměl, ale prostě by to nebylo takový, když tomu rozumíte, a líbí se mi, jak to překládají, sprostě překládají to i nespisovně a tak dále, s takovýma akcentama různýma, takže to je tohleto, já si tohle můžu zase zhodit, mimochodem, no, já vím, že bych se měl ostříhat, je to pravda, takže to je tohle, bylo to kratší, máme nějakých 15-20 minutek a my půjdeme na další díl, takže ať to máme pěkně ucelený, takže já doufám, že se vám dnešní díl krátkej líbil, to byl konec té třetí epizody a půjdeme čtvrtou, předpokládám, že tam ještě bude něco takového, tak jdeme dál. Já to zatím utnu, vy se mějte krásně a vy, kteří sledujete dál, tak jdeme rovnou na další díl, takže zatím a uvidíme se u dalšího dílu. Pa pa, pa pa.